Známý výraz je poker face. Samozřejmě někdy dáváš nějaký signály schválně, aby si těm lidem, nevím, ukázal, že máš dobrou kartu, mm-hmm. špatnou kartu, ale někdy určitě chceš mít výraz, že nedáš žádný signál. No, takhle jo, ještě jednou zopakuju, jasně, o pokoru já už jsem se tolik namluvil, ale rozumím, že je to hrozně zajímavý téma, ale jako vlastně, jo, je to hodně těžký to vysvětlit, jo. Já opravdu mimochodem nevím, jestli třeba, mimochodem jsou srozumitelné ty věci, co říkám, jo, dává to smysl. Jo, jo? Mě zajímá jedna věc, jestli tady ta hra na té nejvyšší úrovni, jestli to obsahuje. Jestli přesně, ale jestli tam nejsou nějaký vzorce chování těchto hráčů, který jsou podobný nějakým stylu, že třeba kdyby si hrál úplně o pár levelů nižší úroveň, tak tě tam spíš někdo překvapí tím chováním a ty si řekneš, tak na tohle nejsem zvyklý, že tenhle ten člověk se chová jinak a s takovýmhle člověkem já už jsem třeba dlouho nehrál. Rozumím. Já jako nechci z té otázky utíkat, já rád odpovím skoro na všechno, ale ta finta je, že je to opravdu hodně těžké. Odpověď zní, že je to klíčová součást hry, protože prostě jako. Jo, když si půjdeme prostě takhle opravdu zahrát a pozvete ještě nějaký přátelé, tak jako já ten turnaj nemusím vyhrát, ale jsem tak obrovský favorit, že to není možný, protože já, kdykoliv vy se kouknete na karty, tak už zhruba vím, jestli jste dobrý nebo ne, jestli jako vám přišla dobrá kombinace nebo ne. Jo, jako, jo, pokud nemáte zkušenost, jo, teď se mám na tady tomu, tak prostě ti přijdou ty dvě esa a prostě zaplesáš, jako jo, a to zaplesání už je takový, že nehneš brvou, ale stejně cítím, jako co potom jdeš dělat s tou rukou, jo, jako vlastně jak pokračuješ, jestli si jako takhle, jo, nebo prostě rovnou toto, jo, prostě je to, jo, jinak se hrajou ty esa a jinak se hraje, já nevím, King 10, jo, Král 10, prostě kombinace jako hra. Tak k ní jako přistupuješ nějak a to. A já to prostě poznám. A takhle vlastně si mi na to odpověděl. Mě právě zajímalo, kdyby si hrál s náma, jestli tvoje výhoda je jenom, že si spočítáš tu pravděpodobnost, ale vlastně je tvoje výhoda, obrovská. Že umíš i reagovat. Dokonce se čím slabší hráči, tak má mnohem větší hodnotu to čtení, jo, prostě protože vy mě, já tomu vždycky říkám, dělám si to někdy legraci, občas dělám nějaký pro přátelé, nějaký promítání z nějakých turnajů a dělám tam to. A vždycky říkám, já když nevím, co ty lidi mají, tak se jich zeptám. Jako jo. A to třeba, že u toho, že se opravdu můžu zeptat, a jako prostě oni jako neodpovědí. Ale vlastně, když se tě jako zeptám, jako, že jo, jsme nějak, jo, ty tam někde sázíš velkou sázku na tom riveru, jako na té poslední kartě a já buď dorovnám nebo zahodím. Tak si řeknu. Omlouvám se, Patrik nebo Filip Patrik? Patriku, tak jak, co, chceš to dát nebo ne? A prostě většina lidí. Jo, už teď vím, jestli to chce dát nebo ne, a to nehrajeme, jako jo, už vím, co bych udělal, protože jo, většina lidí prostě dá najevo, jestli jako chce dorovnat nebo ne, a jenom opravdu ty top hráči umějí udržet tu poker face přesně v tomhle tom situaci a s člověkem mojí zkušenosti a jako tak dobrým je určitě nejlepší nedělat nic. A nějaký lidi třeba, co si myslí, že jsou dobrý, tak třeba na mě nějak odpovědí a snaží se to nějak levelovat a řeknou mě, jo, chci, abys to dorovnal. A teďka, že jo, tak jasně. A třeba jako, jo, a já musím odhadnout, na jaký levelu hraje, a podle toho, na kterém levelu hraje, tak buď vím, že mluví pravdu nebo že s nějakou pravděpodobností. Nevím to na jistotu, ale jsem v tom teda jako hodně dobrý, jo. Jako je to úplně šílená jako rozborka těch hráčů někdy, jo, že prostě oni s tím neudělají nic a nejlepší teda, no, to už nebude. Nejlepší je nedělat nic, ale to nechci vlastně říkat. Nejlepší je se mnou vždycky bavit, teda řeknu, jako, protože to je. My jsme si dneska tady pouštěli jeden záznam a to vedle tebe seděl zrovna nějaký blondiák ulízlý vlastně do zádu v košili a ty si to celou dobu strašně prohlížel. Bylo už vidět na něm, že mu to je jako hodně nepříjemný. Že mu to je fakt platí, jako nepříjemný. No, to platí. On to příjemný není. To rozhodí toho člověka, že jo? Určitě, a pak hraje blbě. No, přesně, jo. Mimochodem, jako někdo by řekl, že není hezký, já samozřejmě to dělám všechno jako v souladu s pravidlama, jako jo, to je důležitý jako říct, že jako je tohleto. A jasně, no, jako není příjemný, takhle, já si myslím, že takhle, je příjemný se mnou sedět u stolu, to jsem zábavný, chytrý, popovídáme si a tak dále, ale jako ten protihráč, když ten člověk třeba chce vyhrát, tak to fakt není dobrý, jako jo, protože jo, mimochodem, že jo, třeba, já nevím, když jsem prostě teďka to, a už jsem třeba známější, že jo, v té komunitě, jako kdekoliv na tom turnaji, tak prostě někde přijdu k tomu stolu, tak všichni ty lidi si řeknou, ježiši, Maria. A jakoby, a není to, že by mě neměli rádi, ale vědí, že najednou jako prostě prohrávají, jo? Zhoršila se jim jako šance, že uspějou. To je prostě nepříjemný. A jo, a to se random v těchto najích je to, že náhodně se to osuje, ke kterému stolu ten člověk je přesazovaný a tak. Takže prostě jako to tak je. A třeba ty top hráči to opravdu vědí, ty teda jako neudělají, ježiši Maria, ale taky z toho takhle vnitřně. No a mimochodem, já to dělám taky, jo, když přijde druhý nejlepší hráč v tom turnaji, když skromně řeknu, že třeba v něm jsem já nejlepší, nebo prostě jo, přijde to, tak si řeknu, jo, já mimochodem samozřejmě klíčový pro mě, abych mu to nedal najevo, to by ho mohlo posílit jako a bude hrát víc confident, jo, ale naopak, že jo, já s ním rovnou začnu kecat a zkusím jeho rozhodit, to pro mě má velkou hodnotu, když ten hráč, co je nejlepší, bude hrát takzvaně tu svoji A-game, ale bude hrát hůř. Jo, on se většinou nedechá, nebo když, jo, prostě tam je to složitý, ale je to prostě takhle, no, takže jasně, no, vůbec to není příjemný, no, se mnou sedět jako v tomhle smyslu, jo, v tom herním. Jinak já se chovám jako moc hezky, jako já se chovám uctivě, jo, ale jako, jo, budou nějaký jako věci, ale to, rozumíte, to, co je u toho stolu, je hra, že jo, to je prostě,
To je hra, jo. Spousta lidí z toho může si třeba někdy osobně, jo. Spousta lidí se diví, že mě ještě nikdo nedal přes ústa, jako u té hry opravdu nedal, jo. A jako ta pravděpodobnost určitě nějaká musela existovat, ale jako nikdy k tomu nebylo ani nějak výrazně blízko, jo. A to platí, že vyhrál jsem ten titul, ne, to most annoying, jo, takže jasně, ale je to prostě takový, že některý lidi to samozřejmě velmi nenesou, jo. Jako už na mě někdo zvýšil hlas s tou, jako že jako ať se chovám jako nějak jako slušně. Já říkám, jo, a já ještě teda jako samozřejmě zareaguju s tím vtipem sobě vlastním, řeknu, já jsem něco špatně, nebo jako, jo, a prostě, jo, a ten člověk je úplně jako mét, jako, jo. Jo, jsou lidi, kteří se normálně od toho s tou zvednou, to se v tom turnaji může, a jde si opravdu jako na pauzu, a normálně se mu mezi tím zahazují handy, a mimochodem, když to udělá, tak to je pro ně fakt ziskový, že se jde uklidnit, jo, to je prostě klíčový, jo, zachovat tu calmness, a prostě, jakoby, jo, říká se tomu tilt, jo, v pokru, ale i v nějakých jiných, nevím, jestli jste to slovo někdy, znáte slovo tilt? No možná z pokru, asi já teda nejsem žádný hráč z pokru, okay. Ale vím, že... Prostě tilt je obecně emoční stav, kdy člověk prostě jakoby nedělá věci a nemusí to jenom pokr, tak jak je umí dělat dobře, ale protože je v emocionálním rozpoložení, tak je dělá mnohem hůř, jo? Tak to se v pokru lidem stává dost často a je opravdu velmi dobrý jako nadechnout a nedělat a dělat to, co umím nejlíp. Jo, mimochodem, to nejlíp může být, že jsou nejlepší na světě, nebo jsou průměrní, nebo jsou špatní, ale je blbý ještě si to snižovat jakoby. A to je vlastně to, co většina lidí jako dělá, protože jo, třeba ten živej pokr je extrémně náročný v tom smyslu, že prostě když už člověk tam sedí prostě 10 hodin, tak na konci toho dne už to má plný kecky a notabene, když třeba měl tu čest se mnou sedět 10 hodin z toho a já jsem tam třeba zrovna jako jim tam všem vysvětloval, že teda ten turnaj vyhrávám já, že můžu hrát o druhý místo, jako ne, že bych to říkal takhle, ale oni to vlastně z toho začnou cítit, jo, a to je takový jako důležitý a jako je to těžký, no, je to těžký tu psychiku udržet, hodně těžký.